Ik zeg omhoog, die handen omhoog, hoog, die handen omhoog, die handen omhoog, hoog, die handen. A ty patrzysz hracy. Tam jest i MHDczko, ale myślę, że jenom doszedł do wieczora. Aha, to będzie na pici. Pomoc, pomoc, pomoc! Jedu! Ne, jedeme zpátečku. Fakt, jedeme zpátečku, že to nevyjedu. A jede! Co ti to vezme ruce? Plec! Ale jak se na mě lepí? Jak se na mě lepí? Já za to nechci! Ne, vůbec! Ty jsi nebyl záběr, tak ještě je to. Asi teda nebyl si. Nebylo, to mě vůbec nenapadlo to otevřít, tady je škoda. Příště to uděláme. Wow. Ne, musíš mít větší adrenalin. Já taky, a ne. Tak. Nechoď. Čau. Nazar. Ne, děkuji. Co říkal? Jsou u autodromu.